To nevyfotím, to natočím tohle. Dělej. Neser se s tím pivem, vole. Hele. Neser se s tím a rozjeď to. Ne, nerozjedu to. Rozjeď, dělej. To takhle stačí, hele. Ale neprovokuj. Ale je dobrá, musím označit, jo. Mě volá, někdo volá. Přichadeli jeli. Hele, končím. Vašek, bláboli. Ahoj, Vašku. Hele, jak má každý ty hlášky, víš, u toho telefonu. Jo, kdo mě volá? A Vašek. Vašek blábolil. A pak mu veme telefon, rozumíš? On si to celý ten, všechno tu událost si přehraje, vole. A jsem úplně bez sebe a teď mu vypad, blábolil. To není možný, tyjo. A je to skoro jako v Krušných horách, tady nevidíš živou duši. Hej, jak na káhajdě, ty vole, jen ty trumpety mi tu chybí. Ten Vašek mi teď volal, že tady, můstku. No poznáš ho, víš, jak vypadá? Hele, víš, jak vypadá vůbec? Má dlouhý šedivý vlasy, černou určitě první. Vypristá tady u nějakého krystalu obchodu. Modrý. Proč ti neřekne u koruny, ty vole? Já ti řeknu u koruny a ty nevíš, kde to je, ty vole. To jsem byl úplně... Tohle je můstek a tam je taky můstek, že jo? No tak tamhle máš, vole, tu korunu, no ne? Ti řeknu, počkám u koruny a ty... Pak jsme se museli domluvit na Baťovi. Čau, tyhle, konečně jsi se jednou domluvil. Čau. Čau. Hele, kámoši tady. Čau. Čau. Ty nepoznáš kováře, víš, jak vypadají kováři, ne? Malej, vole, počitej, zabiják. Každej mi fouká. No. Ty vole, ty už to nedělej, ty vole. Ale vole, jednoho si dám ještě, vole. Ty vole, tady je frkot. Už je, už je. Jaha. Hello, boy! Čau, Peťo! Ahoj, Peťo. Čau, Peťo. Čau. Čau. Ahoj, jsem Michal. To je takový jeden kámoš, jsem jo, když hele. Bylo 17. Já teďka ještě musím něco koupit, nějaký dárek, tak byste tam sami a pak si něčím cerně. Chceš lístek? Tak mi dej, no. Jsem hodnej. A Šárka teda nepřijde, jo? Ne. Šárka nepřijde, to bylo pro Šárku. Takže je tvoj, vole. Já mi chci dokonit svou 2000-ovkou. Ty jsi blbej, ty vole. Počkej, to je faktura. On už to ztratil, vole. Už mám, hele. Děkuju. Hele, a to, podívej. Aha. Takhle. Pak si ho musíš schovat, ne, abys ho ztratil. Jasně, víš jo. No. Tak jo, to si tak. Dobrý mi hodnotu jednou. Vydražíš na aukci. Tak počkej, vole, tak když ty to ještě si jdeš. Oni to nějak. Dobrej. Jeho života tu už mám skoro přečtenou. Jsme kamoši?
Čau. Tak co? No, to víš. Smutná událost, viď? No jo, tak já myslím, že už se to čekalo, ne, když to bylo další dobu. Ale myslím, že to je takový, takové příjemný učtení pomátky tady tím. Jo, vole, to je dobrý, vole. Kdo jsi tady viděl? Zůstí nikoho, viď? Já jsem se rozhodl nějak hodně pozdě, vole. Neviděl nějak vůbec nikoho pomalu. Slíbuješ, že byl tady druhej, vole. Lidi slíbilo, že tady bude a... No, tam je to napřejmě, tam je půjde, vole. No, to nevadí, ono to dobře dopadne, vole. Tady čekáme na míťu na Bulhara, vidíš, pamatuješ, jo? Jdeme do služební lože, vole. Máme stejný pocity,
slyšit zvony, na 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 Thank you.
jasná vlaka. Žijte si ďalej v tom svojom šale!
No jak se tobě zachce. Trvá moje frustrace. Hodí se trvá hard track. Jest budu tě prosit, nebo nechám. Jak se tobě zachce.